Další originální betlém. Silvestrovský běh oslavil kulatiny a otužilci si dali sraz na nový rok. V nových zprávách taky ručně kovaný vývěsní štít pro secesní dům pod zeleným dubem, retrospektivní výstava nebo mladí florbalisté v akci. Vítám vás. Další regenerace sídlišť, rekonstrukce červené kolonie v Okružní ulici, zahájení prací pro budoucí lesopark na Panském a taky pokračování příprav výstavby nového dopravního terminálu u vlakového nádraží. Nejen to čeká Bohumín v roce 2019, zmiňuje v novoročním proslovu starosta města Petr Vícha. Předávám slovo. Vážení spoluobčané, milí bohumíňáci, v novoročním projevu mohu-li takto honosně nazvat příležitost, kterou mi každoročně umožňuje televizní informační kanál, obvykle hodnotím uplynulý rok a nastíním, co čekáme v roce novém. Vzhledem k tomu, že v uplynulém roce proběhly komunální volby a nové zastupitelstvo dostalo důvěru občanů, rád bych tentokrát řekl, kam se chceme posunout za další 4 roky. Jaký bychom chtěli mít Bohumín na konci tohoto období, a co tedy budeme usilovně chystat a připravovat. K tomu, co se stalo v loni, se tedy vrátím jen stručně. Ostatně televizní informační kanál a také Oko vždy rekapitulují uplynulý rok poměrně podrobně. Nebudu tedy vyjmenovávat všechny nové chodníky a stezky, místa s novým osvětlením, s osázenou zelení, se zateplenými fasádami, s novou kanalizací, ani mnohé sportovní a kulturní akce, nová hasičská auta. Rád bych ale poděkoval všem, kteří se podíleli na tom, co se podařilo a posunulo Bohumín o kus dál. Sebekriticky zmíním jen to, co jsem v minulém novoročním projevu slíbil a co se bohužel nenaplnilo. Nepostavili jsme nové parkoviště u nádraží. Z části kvůli kolizi s pozemky správy železniční a dopravní cesty, z části proto, že chceme, aby bylo součástí většího řešení dopravního terminálu. Nedočkali jsme se ani pergoly u hasičů v Šunichlu. Sousedům se záměr nelíbí a tak podávají odvolání proti stavbě. Mají na to právo. Věřím však, že v tomto roce uspějeme. Zpoždění mají také další záměry, které závisí většinou na státu. Jedná se o stavbu hrázy v Pudlově, kde se povodí Odry nepodařilo zatím vykoupit všechny pozemky a možná bude muset přistoupit k vyvlastnění. Je to smutné. Uvážíme-li, o jaké škody může při případné další povodní jít. Nepostupuje ani projekt obchvatu z Křečoně, kde nás ministr Ťok nemile překvapil liknavostí ministerstva dopravy. A konečně téma ubytoven. Námi vyhlášené bezdoplatkové zóny přinášejí dílčí efekt, ale jeden z majitelů ubytoven na nás podal žalobu a také stát zatím nenabízí komplexní řešení. No a perlička nakonec. Vymítili jsme herny, ale pár nelegálních kvizomatů zřejmě celníky nezajímá. Na naše výzvy nereagují, jaký rozdíl oproti policii, která je vždy hned zabavila. Ač tedy stát příliš nepomáhá, nebudeme se na něj vymlouvat a budeme dál usilovat všemi možnými způsoby o konečné vítězství. No ale přistupme již nyní k tomu, jaký chceme Bohumín za 4 roky. Prioritou pro nás stále bude bezpečnost, včetně bezpečnosti chodců a cyklistů. Nebudou zde herny, přibudou bezpečnostní kamery, kromě městské policie nám budou pomáhat asistenti prevence kriminality a boj s ubytovnami rozhodně nevzdáme. Občané města potřebují kvalitně bydlet.
Většina domů bude zateplená, nájemné skončí opět v opravách domů. Po mnoha letech, kdy bylo neměnné, se letos nepatrně zvýší a pak opět bude stabilní. Chceme, aby naši nájemníci měli jistotu a nájemné bude stále mnohem nižší než v okolí. Také ceny za teplo budou stabilní. Ceny odpadů se budou odvíjet od politiky státu, který chce skokově zdražit ukládání na skládky. Proti tomu budeme bojovat. V Bohumíně nic nebude zadarmo, protože nic na světě zadarmo není a někdo to musí jinde zaplatit. Ale budeme usilovat o to, aby ceny byly co nejnižší. Budeme motivovat občany k separaci odpadů, k ekologickému chování, ke kvalitnímu vytápění, vybudování kanalizace tam, kde to jde. Budeme ale také chtít, aby bylo kontrolováno, zda všichni dodržují své povinnosti. Na Okružní ulici vznikne velmi kvalitní bydlení v červených cihlových domech s centrálním vytápěním. Nevzhledné boudy zmizí. Zmizí i poslední starý dům na ulici Petra Cingra. A naopak zde vznikne 40 parcel pro rodinné domy a místo pro oddych a relaxaci. Protože většina sídlišť je již po regeneraci, čekají nás další lokality. Například takzvaná Česká osada od Mírové po Okrajní ulici a pak i lokalita za parkem. Vyřešíme-li soukromé ubytovny v Nádražní ulici, tak i tato lokalita si zaslouží úpravy. Také místo dvou bývalých domů s pečovatelskou službou ve Starém Bohumíně přibudou dva domy s novými byty. Chceme kvalitní životní prostředí a místa pro trávení volného času. Také v této oblasti se za 4 roky posuneme dále. Vznikne nový lesopark s mnoha tůněmi v lokalitě na Panském. Kolem Vrbického jezera povede kvalitní okruh a také na Kališově jezeře se dočkáme pozitivních změn. V okolí těchto vodních ploch nám nepatří všechny pozemky, ale budeme trpělivě jednat s vlastníky. Budeme také pokračovat ve stavbě dalších cyklostezek a nových chodníků. Dostáváme se tím k dopravě. Do 4 let jistě vznikne nový dopravní terminál před nádražím a s ním i nová parkovací místa. Současně dojde k přemístění autobusových spojů k nádraží. Naopak na autobusovém stanovišti vzniknou nová parkovací místa. Veřejnou dopravu budeme finančně podporovat, stejně jako službu senior taxi. Vybudujeme další parkoviště, ale musí nám být všem jasné, že možnosti nejsou nekonečné a ne všechnu zeleň bychom chtěli zabetonovat. K zlepšení prostředí ve městě pomohou i jiní vlastníci. U Kauflandu vznikne další obchodní centrum, celý areál benziny projde náročnou rekultivací a také severomoravské vodovody a kanalizace zdemolují v Ovocné ulici chátrající bývalou vodárnu. Protože i my občas něco starého zdemolujeme, jistě to Bohumínu prospěje. Naopak chceme udržet a dále podporovat naši nemocnici, což v našem okrese není jednoduché a nedaří se to ani v krajských nemocnicích. Například v Orlové nyní bojují o přežití. Podobně prioritní je pro nás podpora seniorů a chceme jít do budoucna a pro ně zajistit kvalitní péči. Ať se o tom zmiňuji až takřka v závěru, naprostou přednost pro nás mají naše děti. A proto školy budeme i nadále udržovat v nadstandardní kvalitě. Využijeme také všech dotačních titulů k budování nových učeben. Budeme podporovat kvalitu vzdělávání i všechny kroužky a dům dětí a mládeže. Za samozřejmé pokládám to, že se zde stále bude dít spousta akcí pro veřejnost, dětmi počínaje a seniory konče. Proto budeme podporovat K3, Bospor a také všechny spolky, které se na práci pro Bohumíňáky podílejí. Jak klasické kino a knihovna, tak i letní kino a areál Bosporu, včetně Bosporky a nové horolezecké stěny v ní, vše se dočká dalších modernizací.
Mohl bych zmínit i možná pro někoho méně důležité věci. Ale one důležité jsou kvalitní, rychlý a lidský výkon státní správy, boj s byrokracií, co nejvíce nového veřejného osvětlení, co nejvíce zeleně, dokončit opravu radnice a podpořit opravy dalších cihlových objektů, co nejrychleji odstraňovat hlášené závady a ještě lépe, kdyby tyto závady raději nevznikaly, protože většinou jsou produktem vandalství a síly některých jedinců, kteří v opilosti přeperou dopravní značku či kontejner na odpady. Ale to bychom se dostali do ideálního světa a v něm bohužel nežijeme. I v Bohumíně se děje to, co by nemělo. I zde se dopouštějí lidé přestupků a trestných činů. A buďme rádi, že je to méně často než jinde. I nás může do budoucna ohrozit možná celosvětová hospodářská krize, nejistota v Evropě a válečné konflikty ve světě. Věřím, že jsme na to připraveni lépe než jinde, protože nic nemáme v havarijním stavu a s vaší pomocí vše zvládneme, stejně jako jsme to dokázali dosud. Rád bych vám tedy na závěr poděkoval za dosavadní spolupráci a podporu. Velmi si toho vážím. Jste skvělí. A jménem celého zastupitelstva slibuji, že budeme dělat to, co posune Bohumín zase dopředu na cestě k městu s budoucností, k městu, v němž stojí za to žít. Přeji vám vše dobré v roce 2019. Betlémy mohou mít různou podobu. V Bohumíně v nich vystupují známé osobnosti, a to z historie i ze současnosti. Krojovanky ze spolku Mariška už vyrobily 3 takové. Premiéru má originální betlém v kostele ve Starém Bohumíně. Najdete v něm třeba paška z Barucverde, jehož jméno nesl již neexistující místní hrad. Stál tam, kde je dnes zámek v Chalupkách. 3-poschodové dioráma a v něm na 140 postaviček, včetně faráře, učitele, historika, hasičů nebo řádových sester. Originální betlém má čestné místo v jedné z bočních kaplí kostela. Jeho výroba zabrala tvůrčím ženám skoro celý podzim. Máme to štěstí, že dneska tenhle kostel spravují františkáni a oni jsou takový hodně lidový řád, bych řekla, protože velice blízko vždycky měli k těm obyčejným lidem. No, takže to je první moment. A druhý moment je, že se nám blíží 800 let výročí, kdy se postavil vůbec první betlém. Ten totiž postavil zakladatel františkanského řádu František z Assisi. Takže tímhle způsobem jsem neměla pocit, že by to bylo nějak proti něčemu, kdyby ten betlém stál v bohumínském kostele. V ryze bohumínském betlému je nejvíce lidí v místních krojích. O jeho restaurování se zasazují právě krojovanky. Každá figurka je poctivou ruční prací. Vystřihnout či vyříznout z fotky, případně ji restaurovat a upravit, nalepit na špejly, myslet na kompozici. Nefotili jsme je speciálně kvůli tomu betlému. Jsou vybraný z všelijakých archivů, archivní fotky, na MUBO fotky, z Marišky fotky, naše vlastní a tak dále. Práce je na tom, jak na kostele, co si máš klást. Poznávají nás lidé a dokonce chválí naši aktivitu, jak jsme tvůrčí, že nás obdivují, co všechno dokážeme, a jaká jsme dobrá, oni říkají parta. V betlému, který se za námi nachází, je spousta historických osobností, které rozhodně stojí za zmínku. Možná, že jako první, který je doložený, že byl vlastníkem bohumínského panství, a to je pašek z Barucverde, ten určitě, protože to je vlastně takový historický doklad toho, že ten Bohumín existoval, někomu patřil. No a potom tady máme třeba zajímavé takové osobnosti, jako je Bachrach Baré. To je malíř, který pochází z Bohumína, narodil se ve Starém Bohumíně v Mlýně svého času a proslavil se jako malíř hlavně ve Francii. No a ještě tady máme třeba hraběnku Rudnickou, která leží na místním starobohumínském hřbitově. Zvířátka a různé takové postavy, které byly v klasických starých betlemech, tam teď nejsou, ale
Zase ten nápad je vynikající. Já jsem z toho nadšená, mně se to strašně líbí. Já nejsem úplně tak zvenku, já to sleduju zblízka, jak to tam tvořili a je to nádherný. Strašně se mi to líbí. Tvůrčí skupina se schází ve spolku Mareška každý týden. Ostatně v jeho salonu je k vidění loňský betlém Krojovanek. Pro Starobohumínský už teď plánují další osobnosti. Nejhezčí reakce byla jednoho chlapce, který v betlemě je, a samozřejmě děcka rostou a mění se. A říká, je, já jsem tady a vedle mě stojí Krištof. A já mu říkám, ty to není Krištof, to je Franta. Jo, a to on vypadá úplně jak Krištof. Samozřejmě ti kluci rostou, že mění se a pak se nepoznávají sami sebe v tom betlemě. Ve farním kostele Narození Panny Marie bude betlém k vidění podle místního zvyku až do Hromnice, tedy 2. února. Po celý rok bude připomínat loňské sté výročí vzniku samostatné republiky výstava snímku Petra Pěchoviče, člena fotoklubu Bohumín. Místní fotograf a rodák nápaditě zaznamenal nejzajímavější okamžiky z oslav ve městě na Soutoku. S jeho fotkami si můžete připomenout mimo jiné příjezd historické postavy Tomáše Garrigua Masaryka jako odkaz na červenec 1930 nebo odhalení nové pamětní desky prvnímu československému prezidentovi. Výstavu fotografií najdete v prvním patře hlavní budovy radnice. Secesní společenský dům ve Starém Bohumíně s novým prvkem. Fasádu památkově chráněného objektu, jehož tradice sahá minimálně do 17. století, zdobí ručně kovaný vývěsný štít. Zhotovil ho místní umělecký kovář Bořivoj Gospoš. Tohle jsou fotografie z dílny. Společenský dům dnes nese název Pod zeleným dubem. Plastice proto dominuje strom, symboly lístků a pod nimi nápis. Vývěsní štíty krčem a hostinců patří k tradičním prvkům. Lákali pozornost pocestných. Odkaz může pokračovat. Kdysi schátralý objekt Bohumín náročnou rekonstrukcí opravil. Od roku 2015 opět slouží svému účelu. Je v něm mimo jiné restaurace, hotel a společenský sál. Na přelomu starého a nového roku nejen v Bohumínští klusali. Oblíbený silvestrovský běh nabídl jubilejní 20. pokračování. K sportovním botám, oblečení a čepici se tentokrát hodila taky pláštěnka. Navzdory vytrvalému dešti byla účast vysoká. 129 běžců z Česka i z Polska. Nejlepší si odnesli třeba metr dlouhou štangli salámu. 3, 2, 1, stop! Nejmladší 80, dospělí 2100 metrů. Silvestrovský běh má okruh pro každého zájemce. Těch nejmenších kvůli dešti se přirozeně dostavilo jenom pár. Zažili jsme kruté mrazy, krásné sluníčko, pěkné počasí, ale takovou to nečas a bahenní lázně, to jsme tady ještě neměli. Míchají se nám tady rekreační sportovci, úplně náhodilí, kteří jdou kolem, třeba se zrovna proběhnou, ale přijíždí k nám mají sportovci z okolí, kteří opravdu přijdou podat sportovní výkony a myslím, že ty jsou i docela kvalitní. Běžel jsem to podruhé a to počasí bylo nejtěžší, jako bylo bláto, kaluže, nešlo vědět, jak hluboké ty kaluže, že? A o to bylo zajímavější, si myslím, no, že kdo běžel, tak se to užil. A ty jsi vyhrála? Já. První místo. A co jsi vyhrála za ceny? Nějaké to, šampuč, nějaké to a čokoládu. Střince přišla si ještě zaběhat s náma, tak jsme si udělali kolečko, doběhli jsme společně a jsme spokojené. Holky, jaká byla atmosféra a jaký byl ten závod v tom dešti?
Jakože jo, jakože ten dešť fakt vadil, že tam byly ty kaluže, že jo, a prostě jsme do toho všechny skoro dupli. U toho letního kina jsme se chytli my čtyři za ruce a že doběhneme jako poslední ještě stejnou nohou do cíle. A jako byla to sranda, no. Jste tým prostě. Ano. Jo. Historie silvestrovského běhu v Bohumíně je bohatá. Za 20 let doznala poslední sportovní akce kalendářního roku několika změn. Upravovali a měnily se tratě a stejně tak i místo startu. Původně bylo na bývalém škvárovém fotbalovém hřišti, poblíž domu dětí. Vzniklo to tím, že jsme měli letní běh ulicemi města, tak dva roky později v roce 1999 vymysleli jsme zimní běh a původně to byl první ročník jako běh rodin, která rodina bude mít nejvíc účastníků. No a postupně jsme se prohrabali sněhem, ledem, vodou a dneska jsme to zakončili pořádnou sprchou. Nejmladší účastníci byli dva roky, nejstaršímu 73. Nejvíce obsazenou kategorií se tentokrát stal běh mužů a žen s počtem 62 účastníků. Ceny byly opět praktické, od sladkostí přes rychlé špunty až po tyčky salámu. V hlavních kategoriích také památeční ručník atletického klubu. Musím říct, že jsme byli velmi milé překvapení a musíme všem zúčastněným poděkovat, že dneska přišli. Přišli v hojném počtu, jsme vůbec nečekali, protože jsme typovali, že nás bude 20-30, ale myslím si, že nás se sešlo zase více než 140 běžců, což na toto počasí úplně bezvadný výsledek. Já jsem věřil, že já se dožiju, takže jsem rád tomu 20. ročníku a pochopitelně budeme chtít pokračovat dál. Matrika Bohumínské radnice zveřejnila termíny svatebních obřadů pro rok 2019. Je jich celkem 24. První bude 12. ledna, poslední 14. prosince. Druhým rokem platí provozní poplatek, a to 200 korun v předem schválených dnech oddávání a 500 korun mimo plánované termíny. Nadále zůstává v platnosti zákonem stanovený správní poplatek 1000 korun za svatbu mimo radnici nebo v jinou než stanovenou dobu. Zcela zdarma nadále zůstávají výroční svatby, například zlatá k 50. výročí uzavření sňatku. Termín si na matrice městského úřadu vyřizují manželé sami nebo s asistencí příbuzných. Město oslavencům věnuje věcný dar. Proškolení dobrovolníci v kraji od ledna pomáhají zdravotnickým záchranářům. K lidem se tak může pomoc dostat ještě před příjezdem profesionálů s asistencí k tomu vyvinuté mobilní aplikace. Kraj získal na vybudování systému dotaci. V této fázi se mohou dobrovolníkem stát klasičtí záchranáři, policisté, hasiči a městští policisté. Následně se přidají další vybrané skupiny, například dobrovolní hasiči. Zájemci z řad široké veřejnosti přijdou na řadu podle náměstka hejtmana nejdříve odhadem za rok a půl. Znovubudování hráčské základny přináší výsledky. Nejmladší bohumínští florbalisté se dočkali prvního vytouženého vítězství. Elévové, kteří se sportu začali věnovat teprve v loni na podzim, skórovali v místním povánočním turnaji. Jeden ze dvou domácích týmů dokázal v utkání porazit mnohem zkušenější celek orlovských Eagles a vítězství se pak dočkala i druhá parta mladých bohumíňáků, kteří zase přehráli své klubové kamarády. V celkovém pořadí to sice na Torpédo Havířov a Eagles Orlová nestačilo, nicméně místním elévům a zvláště některým chuť do hry nechybí. Část z nich se začne od ledna profilovat pro ligová klání. Otužilci si na nový rok dali sraz u Kališova jezera a opět v hojném počtu. Do chladné vody se v plavkách jenom 14 hodin poté, co začal letopočet 2019, vydalo 78 statečných žen a mužů. Šunichalský novoroční ponor měl mezinárodní nádech. Drkotali zuby a zatínali svaly Češi, Poláci a taky Angolan z Jižní Afriky.
Kališovo jezero 1. ledna odpoledne. Teplota vzduchu 5 stupňů, pocitová kolem nuly. Teplota vody 3 stupně a 8 desetin k tomu. Oproti některým předchozím, 6. novoroční ponor otužilce ušetřil mrazu. Přicházejí všichni, kdo se chtějí potkat se známými, je to takové rekreační, nemusí to být otužilci, někteří se připravují pravidelně a někteří tady přišli a vůbec netušili, že do vody vlezou a byli naprosto spokojeni a užívali si to. 4. chodíme už několik let, minimálně 2x, tady jsou někteří, já jsem třeba snad po 4. Po 2. A? Zima jak svině. Já se sprchu studenou vodou, chodím do sauny a netopím hlavně v zimě. Takže dneska to bylo takové vlažnější. Jo, pohodička. Šumichalský novoroční ponor si oblíbili otužilci z Polska, mezi jinými členové klubu z města Kenděřin Kožle. Patří k nim Afričan původem z Angoly, který v Polsku studoval. Do Bohumína přijel už po 2. Jak vidět, čavo paruje od tego ciepła, z tej ciepłej vody. I rozmawiałem z lekarzami, oni nie mogą rozumieć, jak ciemna skórę wytrzymuje takie zimno. A szkoda, że nie ma śniegu, bo ja lubię bardziej jak jest śnieg. Jak jest minus 20, to jest dla mnie akurat frajda. Je určena nějaká doba, kterou musí strávit ve vodě? Ne, my jsme to nazvali ponor před 6 lety s tím, že tam někdo vůbec vleze a ponoří se. Jenomže jak přijíždějí naši polští kamarádi z Dębowe, tak ti po 15 minutách tam stojí a nechtějí vlézt. Takže to jsou otužilci. O zázemí se postarali místní a členové komise pro městskou část, zdejší dobrovolní hasiči, Český Červený kříž a K3. Akci podpořilo město. Byl jsem poprvé a takový hec spíš. Nevedlo mě k tomu nic, chtěl jsem si dokázat, že tam skočím. Jaké byly první pocity a šel by člověk do toho znovu, když už ví, co to dělá? Zima, strašná zima a šel by do toho znovu. Určitě půjdu znovu. Já už jsem trošku trénoval, tak pro mě to nic takové nebylo. Kdo jde poprvé, tak má nějaký dobrý pocit, ale já jsem to byl super. Trénoval, to znamená, jak se připravoval? Otužování. Otužovat ve studené vodě. Loni jsme měli trička s chňapíkem, který je maskot toho ponoru a teď máme čepice, kde je napsané Šunichalský ponor a chňapík. No a samozřejmě pamětní list a pro všechny je připravené občerstvení. Nápad na novoroční ponor se před lety paradoxně zrodil ve vyhřáté sauně místního akvacentra. Jednou z odměn proto byl volný vstup do jeho areálu. Záblatí zahajuje rok, ve kterém slaví 790. výročí zajímavým koncertem. Už tuto sobotu, 5. ledna, vystoupí v tamní Sokolovně členové Janáčkovy filharmonie Vlasta a Jiří Hanouskovi. Zve spolek Alma Mater od 17 hodin. Hokejová krajská liga mužů pokračuje dalším kolem už tuhle sobotu 5. ledna. HC Bospor Bohumín vyzve SK Karviná. Hraje se v hale zimního stadionu v Bohumíně od 17:30 večer. Své místo v městské knihovně mají také náctiletí. Každý čtvrtek si tady od 15 hodin můžou zahrát oblíbené deskové hry a využít i další možnosti zázemí. Nejbližší termín deskoher je čtvrtek 10. ledna. Českopolský svatební veletrh na hranici hlásí 3. pokračování. Za inspirací se vydejte do společenského domu pod Zeleným dubem ve Starém Bohumíně. Módní přehlídka, svatební šaty, kadeřnické služby, cukrářské výrobky a další. V neděli 13. ledna od 12 do 16 hodin. Takový byl počátek nového roku v Bohumíně. V příštích zprávách se například podíváme pod ruce mladých kadeřníků z místní střední školy. Ukážeme, jak jim šly účesy ve stylu první republiky. Dnes děkuji za pozornost a brzy na viděnou.